Pájecí extraliga. Finále sezóny. Osoby a místa děje. Petr Vodivý, hlavní televizní komentátor. Karel Špička, expert, bývalý mistr světa v ručním osazování, veterán. Standa Cín, reportér v mix zóně. Aleš Drát, kapitán hostujícího týmu. Technik, přenosový vůz. Hlas z režie, hovoří do sluchátek komentátorům. Tahle paralela má jeden cíl. Ukázat absurditu sportovního biznisu tak, že užitečnou manuální dovednost, pájení, obalíme přesně do té mašinérie, kterou známe z fotbalu. Přestupy, dopingové aféry, chuligáni, VAR, reklamní tváře i nekompromisní rozhodčí. Čím je řemeslo prozaičtější, tím komičtější vyznívá, když ho vezmeme stejně vážně jako mistrovství světa. Představme si profesionální soutěž, kde se hraje o miliardy. Stadiony praskají ve švech a emoce diváků dosahují bodu varu. Stadiony, Soldier Arény, obří zatemnělé haly pro tisíce diváků. Uprostřed dokonale osvětlené antistatické stoly ESD s odsáváním zplodin. Nad nimi visí obrazovky z makrozáběry z digitálních mikroskopů, aby i divák v 50. řadě viděl každý mikrometr spoje a kuličku tekoucího cínu. Zápas. Hraje se na 2 poločasy po 45 minutách. Týmy nastupují v dresech z nehořlavého materiálu a jak si všimneme v komentáři, i čísla na dresech jsou hráčům přidělována podle součástkových kódů, což je u fanoušků oblíbená Easter egg tradice ligy. Cílem je v časovém limitu bezchybně osadit kompletní základní desku počítače, a to jak staršími THT součástkami, tak miniaturními SMD kousky o velikosti 0201, které jsou pouhým okem téměř neviditelné. Revizní komise. Na ploše se pohybují 3 rozhodčí v bílých pláštích s lupami, kalibrovanými mikrometry a přenosnými rentgeny, jejichž obraz jde v reálném čase do přenosového vozu. Hlavní rozhodčí sleduje čas, bezpečnost práce, zejména povinné ochranné brýle a dává pokyn k zahájení pájení. VAR, Video Assistant Reflux, je tým v přenosovém voze, který zkoumá zpomalené 4K záběry a rentgenové snímky. Má-li podezření na skrytou bublinu ve spoji, takzvaný voiding, přeruší hru a hlavní rozhodčí jde ověřit nález na monitor u stolu. Karty a penalizace. Žlutá karta. Za méně závažné prohřešky, jako jsou studený spoj, matný, zrnitý povrch cínu bez dokonalého prohřátí, přidržení hrotu na plošném spojí déle než 5 vteřin, protože hrozí odlepení mědi, zdržování hry přehnaným čištěním hrotu, nebo nepovolené čistící prostředky na pedech. Červená karta. Okamžité vyloučení do dekontaminační zóny. Tým dohrává oslabený. Cínový můstek mezi sousedícími nožičkami procesoru, použití zakázaného tavidla s halogeny nebo kyselinou. Fyzické napadení soupeře horkým hrotem či horkovzdušnou tryskou. Trestný spoj. Při faulu v pájecím pásmu, například schozená pinceta, foukání do součástkového pole. Nastupuje jeden hráč sám proti prázdné desce a musí do 5 vteřin pod tlakem osadit kritický kondenzátor. Studio Flux. Místo, televizní studio, cirka 45 minut před zahájením zápasu. Ve studiu s logem hlavního sponzora sedí u kulatého stolu Petr Vodivý a Karel Špička. Za nimi běží na velké obrazovce smyčka záběrů z tréninků. Petr Vodivý. Dobrý večer, dnes nás čeká finále pájecí ligy a než se přesuneme do kabiny přímo nad hřištěm, pojďme se podívat na to, co hýbe ligou před výkopem. Karle, začneme tím rentgenem. Karel Špička. Jasně, Petře, máme tady snímek z tréninkové jednotky domácích. Mikroskopická prasklina v cínovém nánosu. Podívejte se na úhel smáčení, to je jasně vidět. Hrot šel do spoje příliš ploše. Na téhle úrovni je to hrubá taktická chyba a klidně
by za ní měl přijít okamžitý trest od revizní komise. Petr Vodivý. A pak je tu téma, o kterém se mluví celý týden. Obsah kalafuny v tavidlech. Karel Špička. Přesně. Pokud tavidlo obsahuje víc než 3% pryskyřice nad limit stanovený normou IPC JSTD 004, spoj sice krásně teče a leskne se, ale má nelegálně nízký přechodový odpor. Fanoušci tomu říkají plošný doping a opravdu to nemyslí jako vtip. Než se stihnou pohádat o normách, přepíná se na krátký zpravodajský blok. Petr Vodivý čte ze zpravodajského servisu. Přestupová bomba týdne. Přední český páječ opouští stáj Hako a podepisuje doživotní smlouvu s JBC. Fanoušci Haka na to reagovali po svém. Pálí jeho staré pájecí stanice v ulicích a označují ho za zrádce, protože přešel ke konkurenci kvůli lepším čistícím drátěnkám na hroty. Karel Špička. A bohužel to nezůstalo jen u pálení stanic. Skupina fanoušků v dresech s logem Weller dnes odpoledne demolovala obchod s elektronikou v Náchodě, protože si prodavač naskladnil hroty konkurenční značky Pinecil. Do kamer prý skandovali, že Weller je jejich život a odpalovali dýmovnice z vůní spáleného tavidla. Petr Vodivý. Silná slova. No a než půjdeme na stadion, jedna věc z reklamní pauzy, která pobavila celé studio. Nová kampaň s fotbalovou hvězdou Rico Soldou. Karel Špička komentuje s úsměvem. Ten spot, kde drží mikropáječku a říká, že pají výhradně s bezolovnatou slitinou SAC 305, protože prý jeho spoje drží i pod tlakem, to je náš favorit na reklamu roku. Petr Vodivý. A přesně tahle atmosféra teď panuje i v hospodách po celé zemi. Jako příklad uvedu. Souseda se ptá, jestli viděl finálový spoj na základní desce od Asusu, kde bylo tolik tavidla, že to doslova teklo proudem. Kdo neumí odpovědět, sklidí jen pohrdavý pohled, protože pájení bez certifikované stanice s odsáváním se dnes prostě nepočítá. Karel Špička. Tak a teď už vážně, půjdeme na stadion. Petře, za chvíli začíná náš zápas. Živý přenos, finále. Místo, komentátorská kabina CDS Soldier Arena. Petr Vodivý a Karel Špička sedí bok po boku v prosklené kabině nad hřištěm. Dole na antistatických stolech se rozsvěcí pájecí stanice. Petr Vodivý. Vítejte u sledování přímého přenosu finále pájecí extraligy. U mikrofonu je s vámi náš expert Karel Špička, bývalý mistr světa v ručním osazování. Karle, dnes to bude o nervech a tavidlu. Karel Špička. Přesně tak, Petře. Kdo nepropájí hned první sérii odporů, ten schoří jako levný odpor z tržnice. A hned na začátek jedna zajímavost, která je sice veřejná, ale málo se o ní mluví. Židle rozhodčích i hráčů z minulých sezon nebyly zcela v souladu s normou ČSNEN 613-45-1. Letos jsou už všechny vyměněné za certifikované ESD modely s garantovaným provozem 24/7 heavy duty. Takže rovnější podmínky mají teprve budoucí ročníky. Petr Vodivý. Děkujeme za celou informaci, Karle, ale já se přidávám. Jsem rád, že pořadatelé v CDS Soldier Aréně nešetřili na vybavení, protože dnešní finále si to zaslouží. Ale vidím, že už je všechno připraveno. Pájky jsou zapnuté na provozních 340 stupňů Celsia. Hlavní rozhodčí zvedá ruku, píská a máme zahájeno! Petr Vodivý bere do ruky pinzetu. Sahá pro rezistor velikosti 0402 a pozor, tohle byla blesková práce, cín teče, tavidlo šumí, jedna nožička, druhá, je tam smáčení, neuvěřitelný úhel, cín vytvořil dokonalý konkávní meniskus, kalafona voní až sem do kabiny. Karel Špička. Viděli jsme, ale drobný neklid v ruce, Petře, hrot možná lízl masku plošného spoje, ale rozhodčí to pouští. Petr Vodivý.
Jenže pozor, na druhé straně hostující hvězda inkasuje těžký úder, nastupuje na více vývodové pouzdro TQFP se 100stupňovým horkovzduchem. Fouká, ale co to vidíme, součástka mu uplavala. Vzduch byl příliš silný, litry tavidla nepomohly a čip se poroučí mimo vyznačené osazovací pole. Hlavní rozhodčí píská do píšťalky a ukazuje demonstrativně na monitor. Technik z přenosového vozu. Petře, Karle, podezřelý záměr, posíláme makroobrazovku. Moment dopadu vzduchu z trysky, offset nožičky 47 odměděné plošky. Petr Vodivý. Tady to přesně, tady přišel ten poryv, tady to vidíme, čip se pohnul o pouhých 12 mikronů, ale povrchové napětí rozstaveného cínu už situaci nezachránilo. Karel Špička. Tohle nemůže projít, Petře, jasné porušení normy IPC A610 třídy 3, za tohle musí přijít trest. Petr Vodivý. Rozhodčí se vrací od obrazovky. Krutý verdikt pro hosty, žlutá karta za ohrožení integrity základní desky a okamžitý trestný spoj. K penaltovému stolu nastupuje domácí ostrostřelec. Prázdný pad pro vyhlazovací kondenzátor. Teplota 360 stupňů, těžká hmotnostní plocha spojená se zemí. Cín bude tuhnout pod rukama. Odpočítáváme. 3, 2, 1. Přiložil hrot, přidal cín, odtáhla, je to tam, časový limit 2,8 vteřiny. Přepisujte dějiny, tahle základní deska bude fungovat. Domácí hala bouří. Tavidlo stříká až do 10. řady a diváci odpalují dýmovnice z vůní borovicové pryskyřice do konce druhého poločasu. Zbývá půl hodiny a napětí ještě zdaleka nekončí. Napětí v aréně by se dalo krájet. Petr Vodivý. Do konce finále zbývá posledních 30 vteřin. Domácí náchod drží těsné vedení, ale hosté se nastěhovali do jejich osazovacího pásma. Hostující kapitán bere do ruky masivní odpájecí kleště, pokouší se o bleskovou destrukci náchodského napájecího bloku. Cíl lítá vzduchem, tavidlo vře. Hosté zvyšují teplotu na stanici na mezní 420 stupňů. To je čisté hazardování se zdravím plošného spoje. Karle, udrží to domácí defenzíva? Domácí vsadili na beton, vytáhli ze záloh těžké kalafunové bloky a zabetonovali celou sběrnici. Přes tuhle vrstvu pryskyřice se hosté k mědí prostě nedostanou. Tavení je v této fázi nemožné. 5 vteřin, 4, 3. Hostující hrot se pokouší o zoufalý finální dotek na kritickém procesoru, ale pozor, domácí obránce tam letěl s KU hrotem a pořádnou náloží cínu. Čistý zásah na obnažené pedy soupeře. Cín tuhne, hlavní rozhodčí píská konec, je dobojováno, náchod je mistrem pájecí extraligy! Mixzóna. Standard Cín stojí s mikrofonem u antistatického tunelu. Přichází k němu hostující kapitán Aleš Drát. Ještě s uzemňovacím náramkem na zápěstí, evidentně frustrovaný. Standard Cín. Pane kapitáne, dneska to byla neuvěřitelná bitva, ale z Náchoda odjíždíte bez bodu. Kde se zápas zlomil? Aleš Drát. No, věděli jsme, že v Náchodě to bude těžké. Museli jsme kvůli přísným ESD předpisům nechat staré trafačky doma v garáži a fasovali standardizované stanice. Jenže domácí. Oni je znají do posledního šroubku, vědí přesně, za jak dlouho hrot reálně dorovná tepelný spád na masivní zemnící ploše desky. My jsme kalibrovali podle tabulek, ale oni jeli podle citu. V rychlosti, kdy osazujete mikroskopické SMD odpory, to udělalo opravdu velký rozdíl. V závěru tam ale byl rozruch kolem hostujícího horkovzduchu a podezření na nefér taktiku domácích součástkových zásobníků. Co se tam dělo? Můžete nám k tomu něco říct? Nechci si stěžovat na rozhodčí, ale to, co předváděli domácí na střídačce u krmníku s komponentami, bylo za hranou. Máme podezření, že naši kluci natahovali pinzety do pořadačů pro pouzdra 0402. Ale domácí střídačka záměrně vytvářela prudké poryvy vzduchu přímo do otevřených pásek zásobníků. Foukali s jakým cílem? Logicky, když v této velikosti někdo foukne do krmníku, součástky se v plastových komůrkách otočí dnem vzhůru.
nebo o 90 stupňů. Operátor potom poslepu chytí čip pinzetou, myslí si, že ho má správně podle tečky prvního pinu, položí ho na desku, pustí horkovzduch, až na rentgenu zjistíte, že je celá polarita otočená. Mohlo to být i špatným upevněním pásku v podavači, ale ten se nezačne klepat sám od sebe. My rozhodně podáváme oficiální protest a chceme přezkoumání záznamů z bočních kamer. To je vážné obvinění. Pojďme ale k budoucnosti vašeho týmu. Plánujete investovat do vlastních špičkových stanic JBC, aby to pomohlo v tréninku i na krajských soutěžích? No, není to tak jednoduché, jak to vypadá z tribuny. Management o nákupu sice uvažuje, ale rozpočet naší ligy je napjatý a tyhle profesionální stanice s okamžitým ohřevem hrotu stojí fakt ranec. Vždyť to víte. Na krajská kola by nám to určitě dalo obrovská křídla. Trénovat na starých pájedlech z minulého století a pak přijet na soutěž s high-tech nářadím v ruce je jako přestoupit z Trabantu do Formule 1. Bez sponzorů budeme dál spoléhat hlavně na pevnou ruku, rychlé oči a tuny tavidla. Děkuji za váš čas a otevřenost. Hodně štěstí v dalších kolech. Musím ale na závěr vyjádřit lítost nad tím, co jste popisoval s tím foukáním do zásobníku. Kdyby se takové nařčení prokázalo, byl by to zásah do integrity celého sportu. Osobně věřím, že se nic takového nestalo. Náchodští jsou známí tvrdou technickou přípravou. Pro dnešek je to z Mix Zóny vše. Přejeme čisté spoje všem. Díky za přání, budeme bojovat. Naschledanou. Studio Exkluziv. Místo, televizní studio, přibližně hodinu po zápase. Tentýž stůl jako před zápasem, teď pokrytý odstřižky měděných drátů. Petr Vodivý a Karel Špička sedí u obří dotykové obrazovky s elektronickým mikroskopem. Petr Vodivý. Vítám vás u závěrečného rozboru historického finále. Karle, pojďme hned k prvnímu klíčovému momentu, který otočil vývoj zápasu. Režie, prosím, dejte nám tam ten záběr z 52. minuty. Petr Vodivý. Hostující tým reklamoval faul, tvrdili, že domácí kapitán použil nepovolenou mechanickou sílu při usazování čipu. Co říká tvé expertní oko? Karel Špička. Ukazuje elektronickým ukazovátkem. Podívej se sem na ten detail, Petře, o tom levém pedu. Hosté sice křičeli, že tam byl tlak pinzety přes čáru, ale mikrokamera odhalila pravdu. Povrchové napětí tavidla pracovalo dokonale. Čip se vycentroval sám díky kapilárnímu efektu. Domácí hráč tam sice nechal hrot o 0,2 vteřiny déle, než je zvykem, ale maska to vydržela, žádný faul. Myslím si, že tohle opravdu je čistá profesorská práce. Petr Vodivý. Geniální moment a teď k tomu nejsmutnějšímu obrázku zápasu. Přestupová hvězda hostů, která stála klub miliony na licenčních poplatcích, totálně vyhořela při práci s horkovzdušnou stanicí. Režie, prosím, puste tam rentgen. Petr Vodivý kroutí hlavou. Karle, tohle bolí i na pohled. Co se tam stalo? Selhání základní taktiky, Petře. Uvnitř je čistý voiding, bublina v samotném srdci spoje. Kluk dostal do ruky špičkový materiál, tavidlo té nejprestižnější značky, ale psychicky to neustál, prostě spanikařil. Místo, aby nechal tavidlo v klidu vybublat, začal s horkovzdušnou tryskou kroužit jako amatér. Výsledek? Dutina uvnitř. Mechanická pevnost 0, elektrická vodivost katastrofální. Rentgen ukázal, že ten spoj držel jen silou vůle. Na téhle úrovni je taková chyba neomluvitelná. Na okresních zápasech se to stává, ale i tam za to klub přijde o body v tabulce. Petr Vodivý. Zkrátka a dobře. Drahá digitální stanice z vás mistra neudělá, pokud nemáte klid v ruce a poctivé tavidlo v srdci. Karle, děkuji za analýzu, všem divákům děkujeme za pozornost, nezapomeňte si vyčistit hroty, vypnout stanice z zásuvky a naschledanou! Trafopájka Náchod. A jsme u samotného jádra radikálního fanouškovství. U ultrazhnutí Trafopájka Náchod TPN. Tito skalní vlastenci tvoří nejhlučnější a nejkonzervativnější křídlo fanouškovské scény. Pohrdají digitálními stanicemi,
bezolovnatým cínem i západními normami. Jejich heslo zní jasně. Když to nemá aspoň kilo a nebzučí to v ruce, není to řemeslo. Kult žárovky. Zatímco moderní stanice mají LED diody, pravověrný vlastenecký páječ uznává jedině klasickou vláknovou žárovku. Pokud by někdo do staré 125 namontoval LED náhradu s paticí E10 na fórech i na stadionech, by okamžitě skončil. LEDka nemá to správné spektrum. Žluté světlo dává spojit tu správnou patinu a duši. Skalní fanoušci navíc tvrdí, že podle intenzity pohasnutí žárovky při stisku spouště přesně poznají, kolik ampérů zrovna teče do očka. Válka o materiál oček. Očka jsou pro vlastence posvátná a komunita se dělí na dvě nesmiřitelné frakce. Frakce čistá měď. Uznává výhradně ručně stříhaný měděný drát z domovních rozvodů. Filozofie zní: očko musí uhořet v boji. Opotřebení je pro ně symbolem tvrdé práce. Koupené hotové očko urážkou předků. Frakce Věčný hrot používá poniklovaná očka, která vydrží roky. Frakce Čistá měď je za to označuje za měkoně a plastové fanoušky a při zápasech na ně pokřikují. Odpor proti bezolovnatému diktátu. Směrnice ROHS zakazující olovo v elektronice je pro vlastence osobním útokem. Na stadionech vyvěšují transparenty s chemickou značkou PB, pájení slitinou SAC 305 považují za vlastizradu, bez olova to nemeje, neteče a vypadá jako uschlej cement. Zatímco pašování poctivého olovnatého cínu ze starých skladů je pro ně hrdinským činem. Nejuznávanější vůdci fanoušků nosí kolem krku cívky olovnaté pájky místo zlatých řetězů. Pouliční rituály. Když Náchod hraje proti týmu používajícímu hako nebo veler, policie musí nasadit těžkooděnce. Ultras TPN v okolí stadionu zapalují kostky nejlevnější borovicové kalafuny a v hustém štiplavém kouři fanoušci soupeře okamžitě začínají kašlat. Místo tyčí tahají z ruksaků těžké bakelitové transformátorky, které díky váze přes kilo a těžišti v rukojeti jsou v pouliční potyčce nebezpečnější než boxer. Oficiální prohlášení disciplinární a revizní komise. Revizní komise PEL na svém dnešním mimořádném zasedání podrobně přezkoumala veškeré dostupné kamerové záznamy ve vysokém rozlišení, včetně makrozáběrů ze stacionárních ESD kamer snímajících podavače komponentů velikosti 0402. Na základě této analýzy komise konstatuje, že k masivnímu rozfoukání a nechtěnému otočení SMD součástek v plastových páscích skutečně došlo. Zásadně však bylo vyvráceno podezření, že by toto chování bylo způsobeno úmyslným foukáním ze strany náchodských hráčů. Prokazatelně záběry z boční kamery číslo 4 prokázaly, že incident přímo souvisel s použitím horkovzdušné stanice v závěru zápasu. Paradoxně však viníkem nebyl nikdo z domácích, nýbrž hostující hráč Jiří Bláha s číslem TO92. Jmenovaný se v emočně vypjaté situaci s aktivní horkovzdušnou tryskou v ruce, na které měl navíc nastavený naddimenzovaný průtok vzduchu, nešikovně nahnul přes okraj stolu, aby ze země sebral spadlý křížový šroubovák PH04. V ten moment proud horkého vzduchu z jeho vlastní trysky zasáhl zásobník součástek jeho vlastního týmu. Náchodští operátoři se v danou chvíli nacházeli v bezpečné vzdálenosti a pouze se snažili rukama chránit své vlastní citlivé komponenty před tepelným zářením. Vzhledem k tomu, že se jednalo o neúmyslné pochybení zaviněné vlastní nešikovností a špatnou ergonomií práce hostujícího hráče, komise podnět hostů zamítá jako bezpředmětný.